Kapitola 7. Cesta jde dál. Neználek, Knoflenka a Strakáček se vrátili na silnici a pokračovali v přerušené cestě. Strakáček seděl jako dřív vzadu a horlivě se posilňoval zmrzlinou. Říkal, že se hrozně rozčílil, když vyletěl z auta a zmrzlina, že ho nejlíp uklidňuje. Knoflenka vzpomínala, jak se polekala lokomotivy a neználek nadšeně vyprávěl, jak dokázal v posledním okamžiku otočit stroj a zabránit srážce. Koukám, vyprávil, že letíme rovnou pod tu lokomotivu. Přidat rychlost nemůžeme, na je pozdě, tak myslím si, teď je s námi ámen. A najednou mě něco ťuklo, zahnout musíš. To jsem tě tukl já, ozval se strakáček. Polikal jsem se a... A, a, zas už mě začínáš rozčilovat, rozlobil se neználek. Já už teda mlčím. Teď už vím, že se řidič za volantem nesmí rozčilovat. V tom naše cestovatele znovu dohnal automobil. Tentokrát kanárkově žlutý. Jeli v něm dva človíčkové. Ten za volantem schválně přibrzdil, aby si prohlédl neználkovo auto, a človíček vedle řidiče se pozorně podíval na strakáčka a s úsměvem prohodil. Tobě by, kamaráde, myslím, neuškodilo, kdyby se zdrobát koumil. Oba se rozesmáli, pak řidič přidal plyn a auto uhánělo dál. Neználeka Knoflenka se otočili a spatřili, že Strakáček už zase má na tvářích, na čele, na nose a dokonce i na uších špinavé skvrny a šmouhy. Co to s tebou je? Divil se neználek. Před chviličkou se smil. Pěkně před chviličkou, to už je pořádně dávno, odpověděl Strakáček. Ale my se přece měli s tebou, jak toho, že jsme čistí, ptala se knoflenka. To je otázka, ušklíbil se strakáček. Vy sedíte vpředu, vám je hej, ale já jsem vzadu a všechen prach jde rovnou na mne. Když sedíme vpředu, mělo by jít nejvíc prachu na nás, ne? Jak je to s vámi, to nevím, mável rukou strakáček. Ve skutečnosti to opravdu všechno udělal prach tak moc se na obličeji nechytá, když jsou tváře čisté, jenomže strakáček je měl notně ulepené, jak jedl bez ústání zmrzlinu. Zmrzlina se mu rozehřívala v rukou, strakáček si ji rozmazával po tvářích, po nose a dokonce i po uších a všude mu po ní zůstávaly mokré šmouhy. A na tyhle šmouhy se ovšem silniční prach lepí náramně. Šmouhy pomaloučku zasychaly, i s tím nalepeným prachem. A tak byl strakáček za chviličku špinavý až až. Budeš se muset zase umít, jen co přijedeme k potoku nebo k řece, řekla knoflenka. Vůbec nemám náladu, aby se nám každý smál. A kdo to s těma dvěma vlastně dovolil, aby se nám smáli? Dopadl se strakáček. Jen je dohonit, já bych jim dál smát se mi. Škoda, že se táhnem jako šneci. Kdo se táhne jako šneci? My, urazil se neználek. Samo sebou, odpověděl strakáček, jen to zkus dohonit to žluté auto, vidíš, jak je už daleko? Žlutý automobil byl už doopravdy jen jako malá tečka v dálce. Maličkost, prohlásil neználiku, vidíš? Začal přehazovat páky, mačkat knoflíky a šlapat na pedály. Auto se rozjelo rychleji, ale ani pak nemohli dohonit žlutý automobil, který uháněl daleko vpředu. Kam se na něj hrabem, popichoval neználka strakáček, to je jináčí stroj. Hmm, nevadí, odpověděl neználek, počkej, jen co zvýším ohřívání. Přestaň radši, nebo se zase nabouráme, napomínala ho kroflenka. A jen se nebo nic se nestane. A neználek zvýšil ohřívání, ale nepomohlo ani to. Za chviličku se však cesta svažovala z kopce, řidič žlutého auta zlehka přibržďoval, aby se mu vůz na svahu příliš nerozjel, za to neználek nechal brzdy brzdami a auto uhánělo čím dál rychleji. Dole pod kopcem se znovu objevila řeka. Přes řeku vedl dřevěný most. Byl úzký, mohla se na něm vyhnout na nejvýš dvě auta. A ještě ke všemu se tam zrovna uprostřed zastavil nákladní automobil ale neználek si toho nevšiml a holedbal se. Vidíš, a teď ho dohoním. Tak dělej, dělej, já mu dám, kdo z nás potřebuje umít, ponoukal ho strakáček. Řidič žlutého auta sjel z ze svahu, vjel na most a zastavil vedle nákladního automobilu, aby se pozeptal řidiče, proč stojí a jestli něco nepotřebuje. Neználek frčel z kopce jako blesk, vletěl na most a v tom spatřil, že obě auta zatarasila průjezd. Vyhnout se už nešlo, po straně překážel zábradlí, neználkovi přeběhl leknutí mráz po zádech, na tisíc věcí mu v té chvíli proletlo hlavou a všecko by bylo docela jistě přežalostně skončilo, kdyby si byl nespomněl na kouzelnou hůlku. V okamžiku, kdy už byli těsně u nákladního auta a knoflenka znovu zavřela oči před tou hroznou srážkou, popadl neznále kouzelnou hůlku, mávil jí a rychle řekl Chci, ať přeskočíme ta dvě auta. Automobil okamžitě vyskočil tak vysoko, že se už až neználkovi zatajil dech. Pohledu dolů a pomyslel si, no nazdar, z téhle výšky sebou břinknem, že po nás nenajdou ani kostičku. A tak znovu mávl hůlkou a řekl, chci, ať letíme jako v letadle. V mžiku se na autě objevila maličká křidélka a auto stoupalo výš a výš. V tom se zezadu ozval křik. Neználik se ohlédl, a viděl, že strakáček vypadl z auta, drží se rukama za opěradlo sedadla a vla je za vozem. Neználek vzal kouzelnou hulku do zubů, přelezl přes opěradlo předního sedadla, popadl strakáčka za kabátek a snažil se ho vtáhnout zpátky do auta. Ale kde pak by to na to stačil? Mohl totiž tahat jenom jednou rukou, druhou se musel držet za karosérii. Když neználek viděl, že strakáček už ztrácí poslední zbytek sil, chtěl říct si knoflence, vezmi mi z pusy hůlku a řekni, aby auto přistálo. Ale protože měl hůlku v puse, vyšlo mu místo toho jenom Fufufufufufufu a Knoflenka mu ovšem nerozuměla ani slovo. Co to říkáš? Fufufufufufufufu a neználek blízko očima tak žalostně, že Knoflenka rázem pochopila, co měla ta slova znamenat. Tak pomoz mi ty huso. Přelezla rychle na zadní sedadlo a pomohla neználkovi vtáhnout strakáčka zpátky do auta. Strakáček se usadil na své místo, vylekal se tak, že chvíli nemohla ani promluvit. Neználek si znovu sedl za volant, podíval se dolů a viděl, že se dostali do hrozitánské výšky. Dole si jako uzoučká stužka vinula silnice, kudy před chvíličkou jeli. Cítil, že se mu větrem, který mu byl do tváře tají dech, mávl proto kouzelnou hulkou a řekl, chci, ať se sneseme zpátky na zem. Juj, ne tak rychle, vykřikl, když se auto vrhlo dolů, jako by se propadlo do vzdušné jámy. Automobil se začal snášet hezky plavně. Chvíli letěl nad silnicí a klesal pořád níž a níž, až se nakonec kola dotkla země, ale tak měkce, že necítil ani sebe menší náraz. Křídla auta opět zmizela. Strakáček se trochu zpamatoval a znovu se pustil do zmrzliny. Za nedlouho dohonil naše cestovatele další automobil. Řidič zajel se svým vozem vedle neználka a dal se s ním do řeči. Co to máte za vůz, jaký je to model, zeptal se model šroubek a vroubek, odpověděl neználek. A na co jezdíte? Na dehet nebo na mazut? Na sodovku se syrupem. Rozumíte, ze sodovky uchází plyn, jde do válce, tam pohybuje pístem a ten točí přes převod koli. A syrup je tam koli mazání, vysvětloval neználek. Tak proto, jedu totiž za vámi a pořád cítím, jako by tu někde voněl syrup, řekl řidič. A to vaše jezdí taky na sodovku, zeptal se neználek. Ne, já jezdím na líh. Do válce se nasávají lihové páry, elektrickou jiskrou se zapálí, schoří, přitom se roztahují a tlačí na píst A ten točí přes klikový hřídel kolik. Aby byl motor silnější, bývá v něm těch válců víc, například já mám čtyři, ale bývají i osmiválcová auta. Automobil může jezdit taky na benzín, jenže po benzínu zůstává ve vzduchu nepříjemný zápach. To polihuné, za to auta, co jezdí na mazut, fuj, tajbl. Řidič nakrčil nos a zakroutil hlavou. A do slunečního města je ještě daleko, zeptala se Knoflenka. Do slunečního města? Ne, teď už je to kousek. A proč se jmenuje sluneční? To se tam staví domy ze slunce, zeptal se neználek. Ale kde pak, zasmál se řidič sluneční, se jmenuje proto, že je tam pořád krásné počasí a že tam pořád svítí slunce. A to tam nikdy nejsou mraky? Divil se neználek. A proč by ne, jsou? Odpověděl řidič, ale naši učenci vymysleli takový prášek. A jak se někde objeví nějaký mrak? Posypou ho a mrak hned zmizí. To je všecko chemie, kamarádičku. Co pak se dají mraky sypat práškem? Jasně, někdo vyletí nahoru letadlem, posype je a Ale bez mraku přece nemůže být déšť, řekla Knoflenka. Na máme zase jiný prášek, odpověděl řidič. Trošku se ho vysype a hned je liák. Jenže déš děláme jenom tam, kde je potřeba. polích, v sadech nebo na zahradách. Ve městě ho děláme taky, ale jedině v noci, aby to nikomu nevadilo. A když potřebujeme zalít na ulici kitky, tak je postříkáme gumovou hadicí. A jak tak koukám, že ve slunečním městě tuze chytří človíčkové, řekl neználek. To jo, ve slunečním městě jsou všichni tak náramně rozumní, že to nejde na rozum. A vy vidíte taky ve slunečním městě? zeptala se Knoflenka. Taky, řekl řidič. Ale hned si uvědomil, co řekl a sotva si to, jak se patří, rozmyslel, poznal, že když tu takhle vychválil obyvatele slunečního města, vychválil vlastně i sebe. Zastyděl se za tu sebechválu, zčervenal jako řektvička a řekl, jen aby zakryl rozpaky. No, já už musím jet, tak nashledanou. Sešlápl pedál a rychle se rozjel. Možná, že je to docela dobrý človíček, ale taky třeba jen prachobyčejný mluvka, řekl neználi. Moc se mi tomu nechce věřit, co tady prášil o tom prášku, Knoflenka řekla. Ale nakonec se začervenal a to znamená, že ještě nestratil tak docela svědomí. A když má svědomí, může se docela dobře polepšit.